V podstatě vždycky, když jedu kolem nějakého domu, který jsme postavili, tak jako přibrzdím, podívám se, jak si tam žijou, jak jim to vypadá na té zahradě a tak, takže jasně, na rozdíl od toho, když někomu prodáte byt, tak je to takový lup-šup, máte to jako za měsíc, někdy i za 2 týdny hotový, ale tohle to je takový fakt něco, co toho člověka těší celou dobu, no, když se mu to podaří ten barák postavit dobře, že jo. Já jsem původně taky z té stavařiny, taky jsem ty domy stavěl. A pro mě vlastně nějakým způsobem to byla už prakticky víc služba než ten produkt. Vnímáte to vy taky tak? To, proč jakoby u nás a s náma ty lidi stavějí a chtějí jakoby to životní rozhodnutí udělat, je opravdu ta služba, protože je to fakt možná víc než těch 50% toho, co my těm lidem dáme. Nejenom tu hmotu, ale opravdu tu službu, to, že se na nás můžou spolehnout. To jako rozhodně to tak máme postavené. Vy jste měli fakt poměrně jasno, kde chcete stavět, vlastně skoro i kolik toho chcete stavět, byť jste to teda jako lehce, díky bohu, nějakým způsobem se vám daří to stavět lehce víc, než jste asi jako původně chtěli. Hlavně docela přesně jste definovali tu svoji jako cílovou skupinu, kde se vás vlastně, ve vás ta jistota vzala. Po dlouhé době já jsem vlastně v roli, když to řeknu, jakoby marketéra dostal dost jako jasný zadání, za který já jsem byl hrozně happy vlastně. Jo. Já věřím tomu, že to bylo o nějakých těch zkušenostech právě, který jsem popsal z toho předtím, když jsem věděl, s jakým typem lidí chci komunikovat. A když vyřizujete hypotéky, tak víte, o jakým jsou objemu, víte, co je to za lidi, a věděl jsem, že s takovou určitou skupinou lidí prostě chci spolupracovat. Vy jste se nějak neprezentovali na žádných jako fyzických veletrzích, nějaká, jako když to řeknu, offlineová reklama taky nebyla, možná něco jakoby z úplného začátku. A kromě toho, že jste teda a jste i vlastně na běhu vlastně tohohle veletrhu, tak vnímáte to, že máte z toho jakoby nějakou újmu, že jste nebyli někde fyzicky, nebo to vnímáte, že vlastně je to tak jako OK? A ne, necítím újmu, že bychom nebyli někde fyzicky, že bychom neroznášeli letáky, že bychom neměli billboardy, to nám prostě nechybí. Víte, že jsme se do vašich rukou v podstatě vložili i co se týká toho, té grafiky, kterou teďka jakoby třeba máme možnost vidět. Začínali jsme, že jo, takže se nám chtělo nebo nechtělo utrácet mnoho peněz za to, jak to bude vypadat, a hrozně rychle nám prostě došlo, že jestliže se chceme nějak prezentovat, a tak i, nebo jestliže chceme dávat nějakou službu, tak ale i ta prezentace předtím tomu musí odpovídat kvalitě i té služby. Nejde prostě to jako nemít ruku v ruce svým způsobem. My jsme na začátku zažili vlastně takovou jakoby příhodu, kdy my jsme nějakým způsobem se bavili o tom, že bychom pro vás vytvořili nějaký vizualizace, a s tím, že teda to naše řešení bylo vlastně jako podstatně dražší, než to, co byste vlastně měli nabídnutý. Dvakrát tak drahý. Nebojím se to říct. Jo. To dneska už by bylo možná i 3x tak drahý, jo? No to jo. Ale vlastně nakonec to dopadlo tak, že jsme to stejně udělali my, no. Že vlastně já tohleto někdy vykládám jako takovou vtipnou historku, že vlastně ten výstup asi nebyl úplně to pravý ořechový. Bylo to super. My jsme na chvíli ušetřili pár tisíc, kterým jsme tak jako velmi rychle zamávali, protože jsme zjistili, že to prostě chceme lepší, hezčí, kvalitnější, tak jak jste to jednou trefně jakoby zhodnotil, tak jsme ty vizualizace zmuchlali a zhodili do koše a zaplatili nový. Děláme vlastně pro vás nějakým způsobem ten online marketing, tak samozřejmě nám se moc líbí, když pracujeme s dobrýma grafickýma výstupama, protože samozřejmě dokážeme tu reklamu nakoupit jako za lepší peníze,
než když do té soutěže vlastně jdeme s těma obrázkama horšíma. Ono se to propisuje opravdu reálně do ceny potom, když se do těch systémů prostě Google, Facebook, Seznam, jo, nasypou nějaké reklamy, nasypou se tam nějaký kreativy, tak oni všechny ty systémy vlastně tvrdí, že platíte za proklik, jo. Jenže to není pravda, jo, my stále, neustále platíme za zobrazení a oni to jenom na ten proklik přepočítávají. To znamená, že ve chvíli, kdy na ten obrázek nikdo nekliká, tak my musíme navyšovat vlastně tu cenu za ten proklik, aby oni za to zobrazení toho inzerátu měli pořád vlastně stejné peníze. Jo? To znamená, že ve chvíli, kdy my do té soutěže jdeme vlastně jako s hezkým, líbivým obrázkem, který jako demonstruje jednak pro lidi to, jak ten dům vypadá, a druhá k nějakým způsobem jasně stvárňuje to, jak i vy byste chtěli, jak vlastně by ten dům teoreticky ideálně vypadal, tak vlastně v tu chvíli i my jsme za to rádi, protože samozřejmě nám se zase vám líp zpovídá z těch výsledků, z toho marketingu, který jsou podpořený těmahle vlastně jako kreativama, jo. Takže ona je to taková prostě spojitá nádoba, no. Když jsme vlastně třeba udělali nějaký ty obrázky, pak se udělali nějaký videa, ano. Vy jste z toho měli nějakou zpětnou vazbu. Jestli vůbec dokážete vy na vaší straně jakoby reflektovat to, že on vidí něco jako hezkýho už vlastně v tom prvním kontaktu, nebo jestli to nastává až potom v té fázi jakoby toho osobního jednání. Už to bývají při tom prvním kontaktu. Dobrý den, my jsme koukali na vaše stránky, moc se nám to líbilo a chtěli bychom se zeptat. Máte moc pěkný domy a zaujal nás tamten, takže velmi často už při tom prvním kontaktu, opravdu, když ty lidi zavolají, tak tyhle ty informace padají. Jo, já si myslím, že je důležité, že jsme teda i do těch stránek vložili něco maličko vlastního, a to je to, že se snažíme, aby byly jednoduchý, aby byly přehledný. Jo, že v té kombinaci toho, že od vás je to pěkný, od nás je to jednoduchý, tak si to tak nějak k sobě prostě jako krásně sedlo. Těm našim zákazníkům se to hrozně líbí a hrozně jim to vyhovuje, že jsme vždycky k sobě na dosah. Když oni něco potřebujou, můžou se kdykoliv za náma stavit a nemají to prostě někam 2-3 hodiny cesty. My když něco potřebujeme, tak prostě fakt jsme si na dosah, a není to jenom o tom si e-mailovat, ale je to o tom mít tu možnost opravdu se jednoduše, rychle potkat. Za tu dobu, co v podstatě jakoby ty domy stavíme, tak jsem přišel podle mě na jednu hrozně důležitou věc. A svým způsobem je úplně jedno, jak širokou škálu barev nabízíme ve standardu. Na druhou stranu je úplně jedno, kolik peněz je ochotnej ten zákazník u nás nechat. Ale důležitý je, aby jsme prostě byli schopni se od začátku se zákazníkem na sebe usmívat. Protože spolu prostě nestrávíme úplně málo času. A peníze za to, že se na někoho netěšíte a je vám protivný s někým mluvit, prostě nestojí.